Posledně se nám to trochu vymklo z ruky, nicméně po takovéto mutantí genocidě, po který zbyly jenom tyhle skákající mrtvoly, nás přece čeká zasloužená odměna, takže dámstvo a panstvo, vítám vás u další epizodky z Atomic Heart a... Až já tady s tímhle místem skončím, které jsem si právě odemkl, tak se ze mě stane doslova materiálová velmoc. Já upřímně doufám, že tady budou nějaké recepty, ale i kdyby ne, tak s tím materiálem, co tady... O, ano, pozor, pozor, pozor. Náboje do kalaše, je skalhotní náboje. No a až tady s tímhle místem skončím, tak budu mít tolik materiálu, že si doslova postavím vlastní Natašu a pak se budu dívat, jak všechny pomaličku, ale jistě zasedává se ty skákající mrtvoly tady. Já už jsem přišel jinak na to, jak to je, protože jsem teď asi 25 minut hru hrál a jenom jsem běhal po okolí a lootil a zjistil jsem, že ty mrtvoly, pokaždý, když se dívám chvíli pryč a podívám se na ně zpátky, tak ta svině vyskočí a dělají to skoro všechny, takže takhle z nějakého důvodu je tady takové místo skákajících mrtvol, tam se hýbou nohy, tady to poskočí, tam se pohne noha, tady to poskočí, já nevím, ta hra je prostě rozbitá. Nicméně, dneska mám v plánu něco jiného. Dneska se pozastavíme v příběhu, ok? Dneska se nepůjdeme podívat nikam tam dál. Dneska jsem si říkal, že to vezmu zatraceně s poklidem a udělám to, co jsem slíbil několik epizod zpátky, a to je, že se podíváme zpátky na hru. Takže dámstvo a panstvo, já se omlouvám, ale tady nás bude čekat malinký střih, protože to budu muset vzít výtahem. Já upřímně doufám, že to půjde. Nicméně, potkáme se nahoře. Tak to vypadá, že dneska se na povrch zemský nepodíváme, protože tím výtahem to nejde. Ano, z nějakého důvodu mě to zkrátka nepustí nahoru, to tlačítko nejde zmáčknout. Tak se omlouvám, dámstvo a panstvo. Vypadá to, že... A posledně nás tyho dokonce babča pozvala na čaj, ježiši, ona ho určitě uvařila, teď to bude studený. Pane bože, to bude něco hroznýho. No nicméně, budeme se muset teda soustředit na to, co tady máme dělat a jelikož jsme posledně získali toho kalaše, tak si ho přece vyrobíme a vyměníme to za nějakou jinou zbraň, kterou máme. Tak, konečně nějaký progres, konečně něco novýho. Kalaš teda v úložišti, jasný, jasný, jasný. Za co to já vyměním? Broku si chci nechat, ale MPčko vyhodit. Jako ty náboje, sice pěkný, že tady mám, jo, jo, to je skutečně pěkný, já vím. Ale ve výsledku kalaš je mnohem lepší, ok? Navíc je do něj více nábojů než do MPčka, takže i kdyby měl stejný damage, tak nás to pořád vyjde lépe. Jinak trošku jsem to přeházal, asi jste si všimli, říkal jsem si, že v tom udělám takový menší pořádek, nevím jak to teď bude s číslama. Předpokládám, že mi to vůbec nebude nějak jako sedět k tomu, jak jsem teď byl zvyklý vlastně po celou dobu svého gameplaye. Jak to teda můžu rozložit? MBčko už zkrátka používat nebudem, za to... Jo, já nevím, čím to je, že já pokaždý, když vlastně natáčím epizodku tak hned na začátek, tak tam plásnu prostě nějaký kraftění a podobné hovadiny, já si nemůžu pomoct, já to vždycky posedu přesně tady tímhle způsobem, tyjo, toho lootu je fakt hodně. Tak, to máme rozebráno, ještě něco, co bych potřeboval rozebrat, a seru na toto, počká, udělám to někdy jindy. Upgradey, ať vyloženě nezdržuju dneska. Tak, jak to máme? Konvenční pašba, zvyšuje přesnost, to se bude hodit, já jsem totiž naprosto příšernej, tak pěkně to vylepší, snižuje zpětný ráz, ano prosím, ty, ale hodně mikroelektroniky, možná tam hodíme třeba tady tohle, co to zvyšuje, zvyšuje poškození, přesně to, co potřebujeme. O, ty, jak se pomaličku vylepšuje, dej mi více, házej mi s tím někam pryč. Děkuji. Tohle bude chtít. Nechce elektroniku? No výborně, zrychlená přesnost. Cartridge, šup tam s tím, ať to fičí zásobník, nemůžeme zaměřování. Konvenční železná mířidla. Nemůžu si je vyrobit, ale jsou tam nainstalovaný, takže jsem asi spokojený. Tak plácnem, a to jenom snižuje zpětný ráz, to asi seru na tady tohle. Spíše snížíme tu spotřebu cartridge, zrychlujeme tam i tohle, zrychlené nastavení. A co udělal tady tohle? Šance na posílení efektu slotu. A ne, myslím, že jsme spokojeni s tady tímhle AKčkem. Ukaž to. Co to je? To je brokovnice, to je dominátor a tady je kalaš. Oh, no tak to jsem zvědal. Dokonce, počkej, já tam hned můžu hodit tu cartridge. To by byla škoda si tam nehodit, že ano, já se omlouvám, to je dneska ten začátek je vždycky tak debilní. Dynamo do hajzlu. Cartridge sem, dynamo je pěkný, problém je v tom, že posledně mi nešlo vybrat, takže na něj seru jak na placatý kámen, můžu
prosím, jak se to... jo, jasně, kolečkem. Já to celou dobu držím, toto kolečko, stačí jenom... No, dobrý, jo. Tak to by bylo. Posuneme se teda dále, bohužel nemůžeme jít na povrch zemský, takže musíme jít pod povrch zemský. A hned si asi vyzkoušíme, ježiši, to je zase barviček, jak na přechodě pro chodce, teda chci říct, jak na semaforu. Tohle je správně, jenom ten červený jsem. Červený je problém, pane. Červený musí nějak z kola ven, upřímně. To prdele, co já s tím mám udělat. Ježiši, já se poseru tady z tohohle. Pozor. Jako... No, to není správně. Hej, tak já jsem totálně vypatlanej už. Tak, ano. A tohle do strany. Tak, výborně. Ježiši. Takhle do začátku se s tím patlat, no už jsme zase ztratili 5 minut, krucinál. Pro tady tohle jsme klíčema nezvonili. Teda mi vůbec ne, ale babča zvonila a teď jak jsem se jí odvětšil, úplně jsem se na ní vysral, to ten sápek dobře dostává. Ježíšku na křížku, no tak ten dostal, jako by nebylo zítřka, pro něj toho zítřka rozhodně nebude, až to hlavou třeba, počkej, poskočí? Neposkočí, možná teď poskočí? Neposkočí, tohle není skákavý typ. Tohle není skokan obecný, tam nám jde nějaký robot, to je cool. Ale to je jeden z těch, co mě rozcupuje jenom protože projdu okolo. A to jsem si ale bacha, ale co kdybych do něj nalákal ty bastardy tam? Paši, nechcete za mnou přijít se podívat? Já tady mám, už jdou, počkej, už jsme je nasrali, tak si počkáme. Oni zaručně přijdou, oni jsou strašně zvědaví, podívejte se na ně, už jdou bastardi. Ten se možná rozběhne, možná po mně začne házet ty malinké sazeníčky, ale naštěstí já nejsem zemská půda, tudíž mě to vůbec nesere. To je debil, jako to fláklo. Přežil nebo chcípl? Já on přežil, ale leží tady jak brouček na krovkáku, pěkně dostal headshot. Ne, tenhle dost... To má kolotoč za života, nechtěl bych, příteli. Chudák, jako to proliskává. Já mu ještě přidám. Ježiši. No pojď, kamaráde. Zase dostaneš flákanec jak ti ostatní. Jen pojď. Už se... ještě ho to rozjelo, já se poseru. Ježiš, co to? Dobrý, jo. Tak tady jenom doletěla, abych cípla. Au, dobrý. Jsem se nedostal tím stroj. Au, do prdele. Ježiši. Kam jsem se to... Počkej, co? Tady je safe? Aha. To si ani nevšim. No tak dal bych to savenul, když jsem se tady s nima vypořádal. Proč signál? Tak, počkej, já se chci rychle vylutit tady ty zbytky z nich, protože já jsem takový jako looter, já bez toho lootu jsem zjistil, že tady v téhle hře zkrátka nejde přežít. Tohle jenom fláknem, jednou, jo, výborně, to postačí. Samozřejmě, všechno musíme vylutit, protože bez toho to očividně nejde. A krucinál, další matka. Dolů s ní. Svině jedna hnusná. Tak, jinak je mi teda docela líto, že se dneska nedostanu na ten povrch, přestože teda mě tam čeká takový uvítací výbor, který by mi nejraději provedl kompulzivní rektální prohlídku, ale co pak, Charlesi? Tak, mám stál pan své, se omlouvám za tenhle krátký střih, ale Charles tady měl zase nějaký proslov, já jsem si říkal, že to poslechnu, zkusím to pochopit a raději vám to převyprávím trošičku rychleji, zatímco je tady relativně klídek a já můžu třeba pomaličku postupovat dále, co to tady máme. No nicméně, Charles říkal, že Sovětský svaz by, ne, to vlastně říkal P3 říkal, že by nebyl problém vlastně převzít kontrolu nad USA a stačilo by k tomu jenom tam poslat roboty a tak dál. Nicméně, taky došlo nějak na to, že ty prsteny, co my teda máme, já jsem si všiml, že v jedné animaci, než Petra přišel o svoji hlavu, tu je, co tam ten vydrží, ale musím střelit do puchýře, no jasně, no. Jak ho nestřelím do puchýře, tak je to v prdeli. No, takže podle všeho ty prsteny, které my máme, tak... Ty on přežil? Dobrý. Ty prsteny, které máme, tak údajně si chtějí roboti nasadit sami, ale to tak úplně nedává smysl, když se nad tím zamýšlím, jako... Nevím o jediném robotovi, který by si tady chtěl nasadit prsten a dokonce který by vůbec o něj měl nějaký zájem, takže to mi nesedí, P3, ta tvoje teorie je nějaká vadra. Samozřejmě, že jako beru, kdyby tady Sovětský svaz chtěl strašně dobít teda to USA, tak tam pošlou ty roboty s tím bojovým příkazem a je to vyřízeno samozřejmě, protože se máme dostat tam, ale tady je docela dost ještě mutantů, bych je mohl všechny se střílet z vrchu, než se tady na mě se doběhnou, hlavně ježiš, ty ženský v těch
těch bílých, co to bylo, nějakých hadrech, no prostě ti blázni, nebo nemocniční případy, nějací ty po operaci na fetování, tak ti, když na mě doběhnou, ti byli strašně rychlí, doufám, že na to nenadejde dneska. Co tady máme za hádanku, já jsem zase vyškrábat tam nahoru nějakým způsobem, co? Já už to tady vidím, to zase bude nějaká lezecká akcička, ale na druhou stranu to na to moc nevypadá. Petrojko, jak si to jako představuje, že to chceš tady vylézt, krucinál? A to bude nějak okolo, co? Nemůžu říct, že by se mi chtělo tady dolů, ale... Ježiši, dobrý. Jsem si myslel, že se ani nahoru už nemůžu dostat. Že už nemám jedinou šanci, nicméně máme tady nějaký ten loot. Dneska si myslím, že moc daleko nedojdem, já jsem totiž původně fakt jako chtěl projít si ten vršek a... Tohle sápka tady se můžu zavřít z nějakého důvodu, ale nevím, proč bych to konkrétně dělal. O, do těch zad, do puchýře, vymáčknout ho ven! Hnusáka zelenýho! Ojej, došly náboje. A dobře, tak vezmeme i broku. Ten kalaž je fajn, ale na blízku je lepší broka. Ježiš. Pusť to! No tak, proč furt drží tu bedinku? Já mu nerozumím, té Petrojce, nebo tomu Charlesovi, nebo kdo ji vlastně drží, já už si nejsem jistý, ale on vždycky chytne tu bednu a drží ji před sebou. A nic se neděje, já nevím, jak se hází, protože já mačkám výstřel, tak to vystřelí teda z té zbraně, nebo sekne tady naším snowballem, nebo jak se jmenuje? No, takže to je docela k hovnu, to vyloženě tou věcí nehodí. No tak v tom případě zmášknu F-ko. A on jenom pustí, tak já nevím, jak to má krucinál fungovat tady tohle. Věčná záhada, která mi zkrátka... No, co to máme? Ale... Snowball dostal ruku, tohle bychom si potom vyrobili. Možná ne dnes, možná až příště, uvidíme, jestli potkáme nějakou noru, uvidíme, jak moc to tady budu zdržovat s tím svým lůtěníčkem. Nicméně, myslím, že drtivou většinu jsem stejně vylutil, co je to tady. Ale, takže stejně musí mít... Aha. Jajaj, tady si něco... O, tady se bude fajtit určitě. Já už to víš, to vidím, jak to všechno vyrašilo. Vyrostly nám jak houby po dešti. Mutanti nám nějak vyšli ze svých nor. Ale nevím, co jsem tady udělal ve skutečnosti. Budu se plavat. Rozumím, ježiš, fuj. Tady tenhle zelený humus. Tak, Petrojko, to jsem špatně, co? Ne, nebyl jsem tady správně. Další zámeček? A jednoduchý. No, OK. Tak se na to podíváme, jo, tak to je jenom postřehový, tak to zase poseru, počkat. Ne, dobrý, neposeru, snad si nemysleli, že tady budu něco postrávat, od toho jsem se tady neupsal. To by na mě babča nebyla hrdá, ani... porno! To je muž nebo žena? Těžko říct. No, musíme to pojistit. Přijeme, že je nějaká nezranitelná, co to je nějaká porušená gravitace tady? Co tady vůbec děje? Ajajaj, tady se zase bude fajtit mi Gordon, to za chvíli rozjede za svůj moment. Ne, já nechci další chapadlovitou mršku. Milý pane, vy máte nějaké zajímavé trenky, upřímně to bych si... Odkud si to můžu objednat, ne, že bych byl zrovna fanda slipů, ale krucinál, takhle aby drželi někde v mezi. Tohle má zakryté... Ten... Počkej, tak vy jste žena, že ano? To se omlouvám, já jsem vás nechtěl urazit. Ne, tady je další... Tady další chapadláč. Ajajaj. Řítí se přímo na nás. Dobrý, další. Ne, děkuji, už jsem zvracel. Jo, tohle je ta nadržená plundra. Jak tady lítá? Co to je za podvod tohle? Zhyň, satane. Ježiši. Ďábel to tady celý převzal. Posednul to. Moment. O, krucinál. Tady je hajzl s puchýřem. Musíme ho vzít do puchýře, vymáčknout. Dělej, nabíjej, Petrojko. Dobrý. Tak, rychle to vylučíme, možná tady bude nějaký slušný materiál v podobě třeba nábojů. Dobroky, ideálně. Tak, další dole. Dneska to fakt chci vzít pomaličku, protože mi přijde, že ten pomalý přístup je podstatně lepší, než když na to jde člověk až příliš rychle, ale těch chapadlovitých sviní je tady až příliš na mě. Já už to vidím, já když se blbě trefím, tak ta mrcha vyleze z té svý kóje, z toho svýho hřiši, z té svý skumavky, ve který je zalezla a
samozřejmě, že mi bude chtít provést rektální prohlídku chapadlem. V podstatě něco, co běžně vidíme v hentai pornu, tak mi provede zaživa. To nechceme. Aži, by nebyla zrovna moje oblíbená kratochvíle. Dobrý. Další dole a co to tady? Co ty se tady chceš? Do ženy se chceš zarýt? Ne, nic takovýho, to není dovoleno, ale těch matek se musíme v tom případě zbavit co nejdříve. Protože jinak se to tady rozšíří. Celá nákaza na tom bude hodně špatná, okrude. Ne, už to tady leze do mrtvoly. Krut signál, tomuhle se snažím zabránit. Přestaňte to tady rodit. Promiň, Charles, si zrovna teď tě nedokážu vyloženě poslouchat, musím se soustředit, jen se na to podívej. Tak. Dobrý. O co, Charles dostane kalibraci? No to bych nechtěl. To je v skutku nepříjemný. Charles a jeho kalibrace, no to nebude zrovna něco, po čem on touží, jako tak znám. Tohle musíme zničit, výborně. O, ale bedinka? Vidím snad bedínku, která ještě nebyla otevřena. O to, abych se postaral. Možná tudy má? Ale no tak. Ale tam je i save ovátko. Tam jsou kamery. A já to budu muset obejít. Já rozumím hro, nebudu vyloženě zdržovat, omlouvám se. Jak je zajímavý, že jsou tady ti roboti. Přemýšlím, já na něco se stane, když to tam dvěčko. Když to jako našokuju. Já vám nevím. Já si myslím, že to bude asi... Oh, co to? Já jsem je nasral? Očividně. Omlouvám se, pane Robůtek, já jsem nechtěl. To se vážně omlouvám, to nebyl můj záměr, no tak se ještě... Tady budeme muset vypořádat s robůtkama. Tak, ještě tři zbývají. Napaď za mnou, můj chlapče zlatej. Tak, další. Prco. A poslední z celé várky, je mi to líto. Nechtěl jsem to vyloženě udělat, ale potřeboval jsem to otestovat, protože jsem doteď tomu vyloženě nevěnoval pozornost, vždycky mě to mátlo, tak už to máme jasno. Jakmile to našokuju, tak oni začnou vylítat, jsou celý nasraní, protože to jako byste píchli klacek do vosího hnízda. Co to? Počkej, kde jsem to vzal? A? Kde jsem vzal sušenku, krucinál? Ne, počkej, nebyla ona někde až úplně dole, jak jsem se tam prosekával skrze ty hordy mutantů? To já fakt nevím, ale já si nespomínám, ono to bylo tak intenzivní, že nemám jediné tušení, co jsem kde vzal, už jsem byl úplně vyřízený tehdy. Zkrátka, nebylo to zrovna jednoduchý. A tady někde? Jo, děkuji, rád bych si to uložil totiž. Přemýšlím, jenom rychle navštívíme noru, jenom vybereme healy, já se mlouvám, že to tady už vidíte asi po 50. vlastně. Už nám došla cartridge do kalaše a i náboje, tak docela, no, docela to fičí, no, s těma nábojema. Tak tohle ven. Vezmem heal a máme hotovo. Ještě se říkám, můžeme si hodit nějaké schopnosti. Té poslední dobou Nora je nějaká klidná, ale až nepříjemně klidná, já si ji začínám bát. Snižuje cooldown, cool. Tyjo, my jsme měli 400 neuropolymérů. Opakované útoky aplikují dodatečný efekt. Čas výboje se odrazí, to se mi líbí. Tak, řetězový blesk může zasáhnout ještě další cíl, to zní taky dobře. A sekundární cíle obdrží plné poškození, cool. Takže teď máme řetězový šok, to se bude určitě hodit. Postavu už asi nemám vyloženě jak moc vylepšit, jedině možná nějakou... kapacita by se možná hodila. Jo, kapacita by se hodila, protože ty náboje docela rychle už dochází. Získám imunitu, dobře, něco více vydržím. Jo, dobrý. Ještě bychom, já si potom asi budu chtít vyrobit tu trysku, abych vám ji třeba ukázal, jak to funguje. Možná ji můžu nahodit i teď na místo štítu, protože za celou hru jsem ještě neukázal, tak si říkám, že by byla škoda se na to nepodívat. Hodíme i ten Frostbite, abych na to nezapomněl, k tomu se eventuálně taky dostanem. No a já myslím, že to je pro zatím všechno, no. Tak. Co? Jo, jasně, polymérní tryska. Ukaž. Blivlivlivlivlivlivliv. No, prostě plivátko, no. Celý to tady poblije a myslím si, že... Já nevím, když to uschne, si potom můžeme aj vyskákat ven. Já si myslím, že ne. Ono by to bylo pěkný, ale nemyslím si, že si můžeme udělat nějaké stupínky. Zatím, možná později. To by aspoň vysvětloval, co jsem tam viděl se pohnout. To byla buď mrtvola, nebo další mutant. Ale...
Těžko říct, já fakt nevím, jako občas tohle je mrtvola, ale to je ukecená mrtvola, ta mě nezajímá. No. Jo, asi musím být tajem. Já jsem to skončil. Zároveň ale stoprocentně to jde podpálit, možná ne teď? A kurde, už to je pryč. Počkej, zkusíme to znovu, já tady celý takhle zaprskám. No to jde elektrizovat. No tak zkrátka to reaguje na nějaké další elementární poškození nebo tak. No a jedeme hloubš. Musíme ještě hloubš do díry, která bude pěkně vlhká a velká. O kurde, zase jsem se nechal unést. Dobrý den, co to tady máme dneska? Další mrtvoli. O tebe se, chlapče, musím postarat, omlouvám se. Ta hlava musí dolů, protože... Jo, jinak on byl nějaký update, takže teď ty čirpery vypadají trošku jinak a píše to tam ruský název z nějakého důvodu, nebo píše to tam prostě azbuku. Ruský název není tak úplně to špatné vyjádření. Aj, tady nám ten robot se zbláznil. A že nestrazil toho cápka ještě. Moment, teď ho vezme. Jak ho sebra. O, co to? Kurva, kde se tady bereš? A to je zase jedna z těch tyjo agresivních sviní. To jsou ženy. Ženy jsou agresivní. Vidíte ty podpatky? Jedině, že by to byl chlap s podpatkama teda, no, ale teda s jehlama. No kdo ví? A toho cápka to asi tam nezabije, no. Nevypadá to tak, že by je to mohlo zabít. Možná kdyby to byli ti normální, ale jak jsou to ti s puchýřem, tak nechce se jim. Tak, tady hlava dolů, kdyby tady náhodou přiletělo jedno semínko, tak aby tam pěkně nezaklíčilo, nevzbudilo spícího chlapce. Řídí se přímo na nás. Dobrý, už je po ní. To se tam běhá. Já ji vezmu asi na dálku, pokud se to povede, nevím. Zkusím a hlavu. Dobrý, dostala a teď je nasraná. Teď je zatraceně nasraná, to je jak uhýba. Co to doprve? Kurde, řetězový blask? Počkej, zaprskáme je svině. Tak, no to se ti bude líbit, má milá. Výborně. Cool, my Gordon to zase rozjíždí. Nějaký nový song? Nevím, nejsem si ještě jistý. Ještě jsem ho neidentifikoval pořádně. Jo, zní to jako nový song. No, já jsem to koupil, debil. To je mi O, kurde. Je mi to líto, ale... Tak. No, někdo tady na mě plive. Moment, musíme si nabít jeden... O, kurde. Dobrý, pohoda, máme to plně pod kontrolou. Co tady... Ne, zase plišák, do prdele, na to jsem se tady vůbec neupsal, milý pane. To je jako... Musí to být zase dnes... Jo, on spadl, to je debil. A to vzalo. Počkej, tak ho zkusíme uhrát okolo tady tohohle, ale ten dostává dobrou bídu od toho snowballu. Ale ty já zrovna, ty už znám po třetí se tady bojuju s plišákem. Ne, kurde, jste srazilo mě. Au, ještě mi přidá tenhle bastard. Ale hodíme heal. Pro jistotu. Já se zkusím hejbat okolo ty... No, chtěl bych se hejbat okolo tady tohohle stroje, co tady jezdí. Ale já budu muset se vypřát s tímhle hajzlem. Ne, ten on je hodil do tohohle. Moment, teď ho to vezme. Ne, škoda. Tak blízko a stále tak daleko. Chester Bennington by mi tohle byl schopný a i zaspívat, kdyby byl ještě mezi náma. Budíš mu ze mě lehká, upřímně. Ten plišák je vždycky tak agresivní a tady tohle je tak ideální na to, abych to akorát střihl, protože to už vidíme, pokolikáte vidíme plišáka. To je chapadlevitou mrchu, já nevím, tak po třetí, po čtvrtý, jako viděli, už v minulý epizodě jsme viděli dva na mostě. Ani jsem s nima nebojoval, jenom jsem jednoho několikrát srazil. No co už, no, tak jako, já se s ním vypořádám, naštěstí už ten damage dostává docela dobrý, ještě do toho ta cartridge a už docela vím, jak na ní, docela, ne tak úplně, no, jako asi nemůžu vyloženě říct, že to je značka ideál, no tak, teď mě srazil ten stroj, ta prdele, no pojď, au, okej, okay. Co když tu svini, zkusím, já bych ji strašně rád tady zacákal. Je zpomalená. Moment, ale ne toho. Tady máš jeden šok, tak teď to bude šokovat chvíli, očividně, ne? A dobře, tady můžeme vzít přes palici. Tady tohle, ty její nabíjený útoky a tady skáče ze strany na stranu, jak zatracený hopík. Na tohle já jsem se tady neupsal. Jak je možný, že jich je tady tak, no, že já se ptám, ty, že jich moc.
jsme viděli před chvíli ty skumavky obrovské, ve kterých byly buď lidi. No tak už začalo se. No pojď, tak F-ko, ježiši F-ko, to vidím poprvé snad tady. Dobře, jedno Ečko, tak to mě hodí na zem, začíná mě tady Blade. No pojď, no fuj je to, ježiši, o kurde, mezerní grkle, jenom mě sežere. Parej. Tak, dobrý, už to skoro mám, už to bude, za chvíli bude po všem a doufám, že už znovu tě neuvidím, protože už mi fakt stačilo. Já jako nebudu hlát už opravdu s těma, co to tady, kde se tady bere další nějaký bastard? Hoši, klídeček. Ale neposkakuj tady furt, já se nemůžu nic nabít. OK, pohodě, já rozumím, zkrátka na to myslíme trošičku jinak. Jeden šok, musíme ji ujebat tady tímhle. Tak, teď už jenom nabijem snowball, budu doufám, že... Ono jí to sebralo. No, konečně. Hurá, tyjo, zase tady jenom zdržuje celou hru. Jak to má potom člověk dohrát ještě letos? No, takže to by bylo. A kam se mám posunout? Někam tam dál? Doufám, že už další... Že už jako je konec s těma chapadlovitýma děvkama, protože já už další nechci. Uvidím tady byť jen jednu. A už to stříhám, opravdu. A dobrý, to je jenom tady chlapec s puchýřem na zádech, to, o to se postaráme, já vám rozumím, pane, vy jste nějaký mrzutý z toho dneska, ale nebojte, na každýho dojde, stačí si počkat chvilinku, tak dobrý, už jsem ho tady usmažil jedním šokem. A matky, musíme se jich zbavit, protože jsou tady mrtvoly a mrtvoly jsou takový potenciální zdroj problémů, ne příjmů, ale problémů. Kdyby to byl zdroj příjmů, tak nevím, jaký konkrétně. Ono zrovna jako z mrtvoly to už moc nezískáte většinou. My Gordon tady se rozjíždí, ty svoje blast beaty a všechno další. Prostě tak, jak to má být v tady téhle hře a hlavně v jeho hudbě. No, se žena ve skumavce. Co to tady, kde se tady berete, milý pane? Já myslím, že jsem tu mrtvolu jako... Já jsem myslím, že jsem tu mrtvolu zabil. Nebo minimálně rozpůlil. To mi nepomůže, nebo jak to funguje? A vůbec, kde se vzalo to semínko? A tam vidím jednu matku. Moment, to vyřešíme. Hej, tak co to je tady za bordel? Co se tady berou vůbec? Jasně, že já to vůbec zkouším jí trafit něčím, co chvíli trvá, než doletí na své místo. Kam utíkáš? Tak co to má být ale tady toto? Co to má být tady tohle za nesmrtelnou mrchu? No proto? Musíme postupovat krucinál, já se tady zdržuju s každým monstrem, které tady je v blízkém okolí. Oni jsou nahoře, že ano? Jasně, že na mě jdou z vrchu. Já si říkám, odkud oni pořád chodí. Tak, ho netrefím do toho puchyře, jak je to v prdeli tady toto. Dobrý. Tak, i když ho trefím mimo puchýř, tak stejně lehne, ale na kolik rán, no, jako... Trefit jednu do puchýře se vyplatí mnohem více. Já se nagomlouvám, že tady do toho kecám, ale... Já zase poskočila mrtvola. Ale zkrátka si nemůžu pomoct, oni... Já nevím, mě už to nějak... Ne, už to nějak nedokážu vydržet. Minimálně tady, ale aspoň budu držet hubu, i když teda vidím to nějak divně, tu obrazovku, ale okej. Bude asi... Já nevím, na ničím. Je to moc vysoko ten zámek, nebo co se stalo? Nevím. Tak, tenhle cápek nemá hlavu, to znamená, že mutant by se z něj stát neměl a já se si jdem kolem zkrátku, že ano. No, tváří se to tak, no, výborně. Ale co to tady vidím? Milý pane, vy jste se tady nějak ztratil? Nebojte, já vám ukážu cestu a ježiši ne. Krucinál, to jsem si nevšiml, že to je ten, co vlastně vyletí a pak vybouchne. Tak, tady jsme správně. Já si taky říkám, Petro, jako tohle už by mohlo skončit, hlavně ty vaše keci by projednou mohly. No, ale ne. Já dneska jsem říkal, že budu úplně v klidu, takže svůj slib dodržím, samozřejmě, já jsem muž slova, muž činu, muž slibu, který jsou dodržený, to nevím, jestli to je na správný výraz, ale určitě mi někteří budete rozumět tady tomhle ohledu, jak dlouho natáčím. Kurde, dost dlouho na to, abych to už pomaličku začal balit, ale... Musíme progresovat, tam stopanstvo, ta půl hodinka zkrátka, není to jednoduchý dodržet.
pokud teda člověk nechce furt chcípat a furt to stříhat. A i tak občas na ty střihy dojde. Chudák, jak Zakoba spadl. O kurde, tohle chlapce musíme zbavit hlavy. Je mi líto, milí pane, ale za chvíli by se do vás zase usídlilo. No, takový parazit, se tam poskočila mrtvola i s hlavou, tyjo, já nevím, co si o to mám už myslet pomalu, ale... Hold, je to, jak to je. Tomuhle dokonce skončila hlava uvnitř, tak toho jsem rovnou zbavil trápení. Zase víš to, jak daleko to ještě bude, já myslím, že je jinak podle všeho. Ukončení márnice, to je předtím tam bylo napsané, že máme jenom tady Petrovovou hlavu do něčeho strčit, najednou máme ukončovat márnice. Co jsem tady zatracený nějaký berňák nebo co? Oni neplatili daně nebo jak to funguje? Krucinál, proč mám zrovna dělat práci někoho jiného? Jenom protože jsem věrným soudruhem Sovětského svazu nebo co? No to já jsem se tady neuvrtol. To je P3ková volba. I ne, to není ani P3ková volba. Copak, zase mrtvola? Ne. Milá dámo, mám pocit, že vás už jsem viděl, vy jste byla ta botanička. Kde jste se tady vzala, takhle v márnici, to už vás převezli? No, to jsou mi ale věci, mrkev v zimě, sánky v létě. Zase to nějaký podělaný ta obrazovka, krucinál. Okej, tohle je správně, jo, tak to bude docela rychlý. Nebude, to bych nesměl být tak retardovaný, tak. Tak, jinak, abych furt, dobrý. Omlouvám se, že teda ty poslední epizodky jsou takový jako delší a delší, ale ono fakt není jednoduchý tuhle hru procházet nějakým způsobem, aby člověk byl opatrný a zároveň, hele, nový blueprint. A zároveň, aby vlastně, jo, aby byl opatrný a zároveň, aby nějak jako rychle progresoval. Zkrátka, je to jedna z těch her, kdy pokud člověk chce udělat nějaký ten progres, musí to udělat delší. Něco jako Dark Souls, když se nad tím zamýšlím. Ne, že bych někdy Dark Souls natáčel, ale je to jedna z těch her. Kam mám jít? Očividně tam, ale i tady můžu, já to si jenom odemknu zkratku, že? Jo, to je jenom zkratka, no, tak to odemkneme, to by byla škoda neodemknout. A jo, to byla ta trulička, co já jsem na ní předtím koukal. Výborně, jsem rád, že aspoň v těch receptech pomaličku progresujeme. Pořád tam máme Fatboye a Railgun. Což je určitě něco, co bych chtěl, ale myslím si, že na to se fakt budu muset dostat ven. No a abych se dostal ven, tak to budu muset splnit tady, upřímně doufám, že tady někde nebude ta hra končit. Tak, já jsem se na tady musel napojit trošičku rumíka, trošičku vody. A co tady teda máme dál? Předpokládám, že ještě dojde na nějaký boss fight, protože když jsem dneska se strávil, já nevím jakou dobu tím, že jsem... A to můžu snadat, že na ránu, pohoda. Tím, že jsem tyhle mlátil zatracenou chapadlovitou flundru, tak předpokládám, že teď už tady mě bude zase čekat... O ne, a do prdele! To není dobrý. A ještě mě to tady zavřelo. Ne, kurde. P3ko. Tohle není dobrý, tohle není vůbec dobrý. Ani v nejmenším. Moment. Elektrizovat? Já jsme minul. Nice. Tohle není vůbec dobrý. Táhni, zatracený vrtulník. Prčic, já se musím... Po mně střílí? To nemůžu myslet vážně. To bys mohl se trošku klidnit. Dobrý, jeden dole, jeden stříhač je down. To je dobře. Akorát, že tady ne. Zatracený. Já nechci být rozstříhaný. Dneska ne. Ty vole, proč tady jdou po mně takhle všichni? To zase jako, tady jsou vrtulníčci opravní. Já jsem... Znovu ale P. Tentokrát jsem si dal elektrickou cartridge a jde to docela dobře, no už mi došla teda, ale i tak. Tak, dobrý, to šlo hodně dobře. Jo, tam už jsou další krucinál, tady je to docela maras, z ničeho nic. No ale musíme pokročit, je tady nějaká nevyřízená práce. Ještě nějaký tady vyletí na opravu, co? Jop, tady to máš, hajzle, padej dolů. Tak, tohle rychle vylutím, oni za chvíli přiletí další, naštěstí se mi dost rychle dobíjí ten šok. On je docela fajn, to je, jak už je vylepšený. Přemýšlím, že jo, možná škoda, že jsem si ho nevylepšil dříve, asi by mi to docela se šiklo, ale tak co se dá dělat, hele, člověk nemůže mít tak úplně všechno.
Tam je kamera, to bych rád sundal. Tak a tohle bastarda zkusíme ustřílet. On se za chvíli rozjede a začne překonávat veškeré překážky, přestože by neměl, ale tak to je zkrátka tady tahle hra, která je docela rozpokažená. Moment, musíme ho dát. Oh, dobrý. Tak to se hodně povedlo tady, krucinál. Musím potom poplácat po zádech a potom po ptáčkovi, protože tady tohle, to se dneska daří. Dneska se to daří jedním blahem. Pokud jde. Ne, šanci, zase klídek. OK, v pohodě, rozumím. Jste, au, to prdele, co to je? Co to tady po mně? Tak, dobrý. Jste tady nějak rozjeli z ničeho nic. Vedle. Ty ale ty vás tady nějak moc, ne, hošanci? Vy jste se nějak jste se rozmnožili. Kde je? Tady je. Neopravuje to tady někdo? O kruc, ne, neříkej mi, že tě opravili ti zasraní robotci. Ne, to doufám, že ne. No jeden je opravený z ničeho nic. Bratře, uklidni se. Uklidni se, prosím tebe. Jseš velmi nervózní. Ježiši, já jsem to posral tím nejhorším způsobem, jakým jsem vůbec mohl. No tak, Petrojko, přebíjej rychleji. Ne, hovado, neopravuj. Já se na to vyseru. Ten debil ho fakt opravil. A ještě se... Ale to nemůžeš myslet vážně s těma vrtulníčkama už tady. Tak. Ježišku, na křížku. Hej, tohle je nesmrtelná ta kamera, nebo jak to funguje? To si děláš srandu. To dělají nesmrtelné kamery už tady, nebo jak to funguje? Já tady zařvu kvůli jednoho tady malinkýho cvrčka, co tady furt jenom vysílá rakety. Dělej, přebíjí toho kalaše, tohle je hluboko v prdeli asi. Tak, ještě vrtulníček tady bude? Jo. Tady vyletí jeden určitě, dělej, vypadni s tama. Já tady nepotřebuji žádné opravy, protože potom se to všechno sere pod rukama. Co bude? Tak, vidíš, že to jde, padej dolů. Žádné opravy tady nemáte dovolený, hajzlové. Ty prčis, tady tohle se nezdá, ale jak jde na ty roboty a oni se furt opravují, to je přesně důvod, proč já potom chcípám venku, protože podívejte se na ty náboje. Došli, měli jsme 180 nábojů, dvakrát jsme měli po 90 a nemáme nic, zhola nic, máme kondenzované mléko, tak akorát z tohohle celého procesu. No nic, no já to vidím tak, že tady to jenom vylutím a konec konců už natáčím hodinku, minus 20 minut, kdy jsem to tady jenom prohledával, plus nějaký malinký střih. Já myslím, že bude ideální to zabalit, pokud dobře počítám, a pokud počítám špatně, tak aspoň pro jednou bude trošičku kratší epizodka, takže dám z toho panstvo. Já upřímně doufám, že jste si tady tuhle epizodku užili, všude se nám tady válí melouny a to je zkrátka neodpustitelný, takže nezbývá, než to pro dnešek zabalit. Jak už jsem asi jednou řekl, doufám, že jste si tady tuhle epizodku užili, samozřejmě děkuji za veškerou vaši pozornost a případnou podporu mýho videoherního kanálu. Skutečně si to ocením a hodně to pro mě znamená. Potom ještě, kdybyste se nudili, tak nezapomeňte nakouknout do popisku pod videem. Koukám, že tady to není kde, tady to není kam uložit. Já jsem byl podveden, že ano? Že jsem byl podveden, těžce podveden. O kurde, a tady něco bliká. No, tam bliká vrtulníček, no tak to je v prdeli, no. No, každopádně, tak či onak, tady to pro dnešek balím, takže ještě jednou díky, zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.